Čus. Takže dneska si ukážeme, jak udělat outro. Se přesuneme do internetového prohlížeče a půjdeme třeba na Google obrázky a třeba, já nevím, třeba YouTube. No. Třeba, no. No. Třeba se kouknu ještě tady. A tady. Tohle se mi líbí. Máme dobře obrázek. Nebo prostě si to někde najdete. Ale tady to vypadá. Kurně. Tak kdybych to stále, to bylo hustý. A dáme třeba... Zkusím ještě. Třeba ještě. Za tohoto. Jo. To už je takhle. Takhle stáhnu. Přesuneme se do Photoshopu nebo vašeho třeba grafického editoru a my si tady najdeme. Já to mám vidět v služných souborech tady. Tak. Vidíte, že mám a teď si tady uděláme si třeba gumu prostě obdélný a třeba si uděláme takhle. Třeba tady bude takhle to video. Vlastně, hop. Dám si tady bílou. A takhle. A tady bude takhle předešlé. Nejlepší docela malý, tak z tohoto si můžu, no, nemůžu. A tady si přidáme takhle text. Kurně. Jo. Přidáme takhle text. Počkat. Počkat, to jsme stáhli blbý. Takže si stáhneme jiný. Stáhneme si třeba... To třeba tohoto. Vrazit. No. Už musíte být, aby nám to tam nepřekrývalo. To musí být 3 kolonky. Musí třeba segla. Pryč. A tady teda. Takže si to znova. Tak, už je lepší. Tady se vezmu třeba obdélník, nebo jak to chcete mít. Takhle. Jo, takhle. Rámeček. Takhle čtvereč. A tady schýváme. Se zrovna nepovedlo. No, udělejte si to, kde chcete. Já si to udělám takhle. I když. No tohoto. Budou stačit asi ty dvě. No, nejde. Jo, blbě. Jo, takhle. Tak, to už by mohlo být dobrý. Tady si dáme. Zvětšit třeba na
Tak. Můžeme se předešle video. Ještě takhle zvětším. Dám si nějaký font. Třeba tenhle. Třeba tenhle. No, takhle to můžete udělat. Já to musím udělat. Takhle. Takhle. A teď si dáme. Takhle ve Photoshopu vím, že to jde a si to vytáhne, nějakou barvou si to překryjeme, třeba černou. To zase šedivou. Co takovouhle. A teď napíšeme třeba... Počkejte. OK, jsem zpátky, takže tady si dáme. Si dáme. Počkejte, to mělo takhle. Tohle pryč. A teď si uděláme. Před... Jak to bylo? Před... Takhle. Kurňo. Náhodné video. A ty si dáme. Kopírovat styl vrstvy. Možit styl vrstvy. Tady bude velký nápis. No takhle. Pařbuzí. CZLP. To neudělám. Protože tam nejdu nějaké znaky. Počkat. A tady také nejdou. Chvíličku, počkejte. Takhle. Můžeme? Jo, jde to. Třeba si to udělat takhle. Jenom třeba kopírovat styl vrstvy. Užit styl. A ten fond se mi moc nelíbí. Když se vrátím. No, to vyšlo. Že jsi koukal, co jo. Trochu zmenšíme třeba na 45. Třeba ten kopírovat styl vrstvy a užit styl, ale tady si to uděláme jinou barvou. Třeba na tohoto a jo, třeba si to dáme tady a já si to ještě třeba kruhový, ne, kruhový, a ty jak to bylo, tohle, ty jak jsem se to s tím hejbal. Ale já to chci třeba takhle, no, OK. Auto, tupička, konstituje zase, zase volby,
to bylo. No, volby promlutí. Jestli nám barvou občat. Co to byl kifon? Jo. Tady dáme. Nic ne. Už se bude. A teď si to uložíme. Si to uložím takhle teda. Do trochu outro. Tak. Slyším, že ano. Outro. Tak. Go. OK. Ne, konec. Ano. Outro. OK. Tak. Ne, nechci. Tak, a teď se přeneseme do vašeho, jak to řek, renderovací, nebo prostě nějakýho, to se dá dělat jakoby intra třeba, nebo čem renderujete třeba nějaký, dáte mu Sony Vegas, to si vložíme open, to outro se otevřeme tam, písnička. A pochu uzráme outro. Vidíte, že máte takhle to outro. Čekáme na nějak nebo co? Se tak podíváme. Počkat. Ne. To mě zajímalo, když jsem tady. To je v pohodě. Jsem nějak pokaží spíš. To můžete třeba i dát takhle. Jo, dobrý už. Teď si dáme audio stopu a třeba audio. Teď si budete dát jako písničku, kterou já si tam dám z tady. Dám si tam třeba tohoto zkusím. Já si nejdřív stanu. Ještě nevím, co tam je. Jo. Teď si ještě musíte vytvořit. No, musíte být. Vlastně nic. Jo, data. A třeba pokud máte videa uložený jako u sebe, což já nemám, tak si můžete dát z toho, nebo pro ty, co si moc neschovávají, tak můžu jít třeba na Enter 3, jo, na kterou stránku toho budete mít v popisku videa, tady zadáte tenhle ten červený kód. Tak. A tady si najdeme třeba nějaký náhodný, jo, počkat, nejdřív potřebujeme předešlý, což je tady to. Tohle s tomem, tak. Když skopírujete tu adresu, tak a můžete si třeba takhle stahovat písničky, a my si dáme stahovat video. Tak.
Tady byl název. Musíte chvilku počkat. Počkat, a ještě zatím si tady vylepšíme písničku. Počkat, to tady nemusím mít, stačí mi jenom tahle ta stopa. Písničku dobrou. Zase tu můžeme zkusit ještě. Tady, jestli to chce. Nic. I was spending too much time talking to camera. I've been doing this so long I don't remember why. I need a movement, I need a shakedown, I need a free fall. Data. Tak já jsem žádný na to, protože teda já ji tady aspoň potřebuju. Si takhle. Ne, to nerestartne, to je doba. Takže si třeba takhle. I was spending too much time talking to camera. Takže takhle bude písnička. Že v Sony Vegasu to je tak, že uděláte takhle, se najdete, označíte si to, co chcete ustřihnout a dáte buď dáte jo. A z tohoto stopu si můžete dělat, co chcete, třeba si dát takhle, no to zase ne, nebo si můžete snídat, co chcete, a s touhletou když to je to asi jedno, jak vysoko to bude a jo, ještě si vybereme nějaký to náhodný, tak třeba náhodně vybereme. Ne, už jsem měl to vybraný. Třeba let's play tady s okurkou. To asi moc ne. No, že tě můžu... Třeba takový, ten let's play, ne, ten je zase moc dlouhý. Tak, já nechci zbytečně dlouho to čekat. Tak, jenom si tam zase, bacha, když kliknete, tak zase, hop, dát zase stáhnout video. Zase, no. Když tam zatím uděláme tohleto, to moje, no, co to tady nahrálo. Právě, a když nechcete tu audio stopu, což já ne, vy slyšíte, tak tady si označíte si tu videostopu a dáte pravý tlačítko, group, remove from. Jako si můžete s ní dělat, co chcete s tohoto videostopu. Tak, já si ji nemažu. A teď jak udělat, aby to bylo vidět v tom videu, teda v tom outru, aby to bylo vlastně vidět, no počkat, ještě si to vystříhneme, no počkej, to je intro. Počkej, teď to se vystříhneme, tak, dva, a dáme, tady je to, které, no, tady na té videostopě dáte tohoto, co to ještě, no, začínám odpovědět. No už, a takhle si to zmenšíme, vlastně když to přiblížíme jakoby, a takhle to zasuneme do toho bukínka, ne, když se to tam dá, tak můžete vysunout. Hop.
dáme. Ještě zmenšit. Logíka přesně. Jak takhle třeba dáte křížek a vidíte? Předchozí video. Teď se ještě uděláme náhodný, který ještě jenom stavíme. Zatím co ještě udělat? Potom to samý. Tak ještě... Jo. Já už vím. Tak ještě se tady uděláme na stránce cooltext.com takový logo do toho. My si tady dáme si tam skate. Teď můžete vybrat vlastně. A já si tady napíšu co bude, jo. Ale to... i když barvení. Vlastně poznat, no. Jestli můžete vybrat jak chcete, a si tak radši takhle. Jako si dáte. No dobrý. Create logo. Tak. Jestli to... můžete dát, ještě si to stáhnout, nebo ještě to nějak vylepšit. A se to nám stáhnout rovnou. Vidíte, už mám to stahuje. Už se to stáhlo a mám to přímo tady. Vlastně je to bez pozadí, jak tady vidíte teď. Obvykle jsou tam vidět takový ty čtverečky. Dáme do toho Sony Vegasu ještě. Tak. No tak počkat, tak to já se ještě udělám jednu videostopu. Kurňa. Insert. Kurňa, já to zase šoupnu. Počkat, videostopu zase to bude, myslím. Teda tu. Jo, insert videotrack. Tak, a tady se to dáme takhle. No to nechci jít, tak sem. Jo. A vidíte, že takhle velký, tady si uděláme to samý. Jako si to... můžete natočit různě, ale já chci to... Ale já si to chci udělat právě, že jako předtím, když mi to půjde. Aha, no, to asi jak nepůjde. Nechám rovně a... Tak, dobrý, a takhle si to zmenší. Aha, no, to dáme třeba takhle. Tohle místo. Natočíme. Takhle? Tak. A už jsem stáhl to náhodný video. Už bude 39, what the fuck? Jo, už jsem si dal takhle. Jo, počkej, tam se jenom načte to intro. Tak. A já tady chci odstříhat to intro, takže si najdu konec intra. To je přesně tady, že? Tak se šejka. Jo. Tu dělám lehce. Pojďme na začátek, si nám to... To se šet zrychluje.
prostě vezmu takhle. Tak a dám SK. Vím, že jsem to udělal takhle. A dám si to můžu. A tady si dám zase to. Grow, remove from. Můžem to? Tak. Tak. Aha, no už mi pošlu to nešlo. Tady mám. Dále to trák. Já tam měl totiž. Jo. Servíte video. Jo. Už mi to dá. Takhle si to. Jo, počkáte. Můžu takhle změnit šitkovečkem. A zrovnáme to. Takhle. Si to zvětšíme. Aha, no, chce zase málo. Takhle. Jo. No, zase musíme udělat toto. A změnit si to. Umenšit. To na druhou stranu, což je štve. Je pořád malý nebo velký, já nevím. Takhle. Nevím. Op. Op. Tak. To budu rovná ještě. Takhle. Tak a mám ho outro. Tak. A takhle vlastně vždycky si uděláte ty dvě videa, ty náhodný a předchozí. Vždycky si tam vystřínete třeba i nejlepší moment, já jsem to udělal takhle narychlo. Tak a to je asi všecko z toho videa. A takže ještě jo, ještě si tady dáme. Ještě si to, teď jsem si tady jo. Teď si dáte, jako no. Možná příště bude návod na intro a na template, jak editovat jakoby. Ale nejdřív, jo. Okay. A nejdřív si to musíme takhle označit, takhle. Hop. Hop. Přesně to, co chceme vyrenderovat a pojmenujeme se třeba outro. Takže to tam vzal. Já mám přesně šablonu jakoby pro YouTube. Já si takhle nechávám. Render. No to vyrenderuje. Takže já to zatím stopnu. OK, takže se nám to dorenderovalo, bylo to do pár minut. Tak si můžeme to otevřít to outro, jak to vypadá na konci. I'm spending too much time talking to Cam. Víte, co se pár méně náhodné video. Předchozí, tady jsem to trochu nevěděl. Díky, že jsi dokoukal celé videjko. YouTube.com wow, obrázek to já nevím. Ale to zatím stačí, takže já si to ještě uložím. Plocha outro. Já už se takhle můžu a jo, ještě jak to udělat na YouTube, aby to a to už se asi poradíte sami, takže to bude asi pro video všechno. Takže čus. I'm spending too much time talking to Cam.